Ahoj vážení přátelé, vítejte u další recenze Deskofobie. Dnes se mrkneme na relativně jednoduchou skirmishru, ve které si to soudce Dredd vyříká se stronciovými psy a ke slovu možná přijde i Slainova sekera. Přesně tak, mluvíme o hrdinech ze stránek legendárního komiksového magazínu 2000 AD, který v Británii vychází od roku 1977 a můžeme tak říci, že soudce Dredd je jen o chloupek starší než já. Chlápek jeden nezdolný. Každopádně hra Helter Skelter vychází z pravidlového v rámci hry Wildlands od Martina Wallise. A tady je, jak se to hraje. No a v závěru připojím i své hodnocení. Hra je určená pro 2 až 4 hráče, přičemž každý z hráčů se ujme jedné ze 4 dostupných frakcí. Na výběr jsou soudci, stronciový psi, Nikolaj Dante a Slaine McRot, včetně Uka. Každou frakci tvoří figurky s barevnými podstavci, ale hlavně karty, které představují dostupné akce. K tomu se ještě vrátím. Každopádně na začátku hry si hráči zvolí, na které straně herního plánu chtějí hrát a rozdají si tyto mapové karty, 10 na hráče. Na nich je vždy uvedeno číslo, které odpovídá nějaké konkrétní lokaci na herním plánu. Hráč ke každé své postavě naplánuje skrytě jednu kartu, která říká, kde se daný hrdina ukrývá. Zbylých 5 karet poté pošle hráči po pravici. Ano, ten si na dané lokaci umístí své kameny, které představují cenné zlomky reality. Hráči zamíchají své akční balíčky, hráč, který měl naposledy hlavu v kýblu, se stává prvním hráčem a vše může začít. Pravidla nejsou kdo ví a komplikovaná. Vaším úkolem je získat 5 vítězných bodů, přičemž každý sedmíkovatěný nepřítel se počítá za 1 bod a každý váš zlomek reality, který dokážete sebrat na herním plánu, je také 1 bod. No a kdo má první 5 bodů, tak ten je vítězem hry. A to s okamžitou platností, žádné srabácké dohrávání vypití žvíci. Jakmile se dostanete na řadu, tak vždy odhalíte jednoho svého bojovníka. No to neznamená, že byste se Slainemu podívali pod kilt, ale otočíte jednu z karet a figurku hrdiny umístíte na dané pole. Od tohoto okamžiku je bojovník ve hře a může něco dělat. Co může dělat? No to je dáno kartami. Těch má hráč na ruce na začátku hry 7 a může klidně všechny zahrát, pokud chce a může. Na každé kartě jsou symboly odpovídající jednotlivým bojovníkům a u nich je uvedena dostupná akce. Některé karty mohou mít i žolíkovou akci, která je dostupná jakémukoliv bojovníku na plánu. Hráč prostě zahraje kartu, třeba se symbolem soudce Dredda, a ten může vystřelit. Za předpokladu, že má v linii výhledu nějakého nepřítele. Ten se může bránit zahráním karty odrazené střely. No, případně pokud je na políčku s nějakým rampádím, tak se může pokusit za něj skovat. No ale pokud ji žádnou takovou obranou kartu nemá, tak přichází o jeden život a soudce Dredd samozřejmě může mít podobných karet více a klidně v jednom tahu zaútočit opakovaně. Navíc karty s jeho symbolem může použít nezávisle na uvedené speciální akci k pohybu z jednoho místa na druhé, případně vyšplhat na nějaké vyvýšené místo, anebo dokonce sebrat zlomek reality. No ale to stojí 3 karty se symbolem dané postavy, což není tak úplně snadné. Každopádně akce na kartách variují od útoků na dálku přes útoky na blízko, po útoky psychickou energií a tak dále. Dá se léčit či přesouvat přes překážky. Jakmile hráč už nechce hrát žádné další karty, případně odhalovat další své bojovníky, protože to lze dělat i dobrovolně, tak musí ukončit svůj tah a dobere si 3 karty z dobíracího balíčku. Ale maximum karet na ruce je stále 7. Pak hraje další hráč, odhalí jednoho či více bojovníků, pomocí karet je přesune, zaútočí na protivníky, pokusí se sebrat svůj zlomek reality a tak podobně. No to celé se šmrdolí dokola až do momentu, kdy má některý hráč 5 vítězných bodů. Ale tam už jsme byli. V první řadě je třeba přiznat, že soudce Dredd Helter Skelter je velmi podobný svému předchůdci, tedy hře Wildlands. No a pokud s ní máte nějakou zkušenost, nebojte se jí přenést i sem na tento titul. Ne, že by se nenašly rozdíly, ale jsou veskrze minoritní. A to je možná i trochu škoda. Na druhou stranu, proč měnit něco, co vlastně dobře funguje? A pro nejednoho z vás může být změna tématu přínosem. Mě nevýjímaje. Soudce Dredd je rychlá skirmišovka, i ve 4 hráčích máte spolehlivě do hodiny dohráno a přitom nabízí docela dost zajímavá herní rozhodnutí. Vemte si úplný začátek hry, kdy se rozhodujete, kam ukryjete své bojovníky a kam přinutíte vašeho protihráče umístit jeho zlomky reality.
Můžete tak nastražit rafinovanou pást a tak, když následně sklapne, tak je to moc fajn pocit. No vy totiž můžete i přerušit tah vašeho soupeře a vrhnout se na něj ze stínu. To občas trochu znepřehlední, kdo je vlastně na tahu, no a tak je velmi důležité si svědomitě předávat oblázek prvního hráče. Další zajímavé rozhodnutí je, kdy a jaké bojovníky chcete odhalit. Nebo zda se soustředit na získávání zlomků reality, anebo sevřít čelisti a zasypat vaše nepřátele olovem. S kartami musíte nakládat chytře, protože když se z nich vyházíte, tak ano, zajisté, jste toho udělali spoustu, ale další tah možná i dva budete potupně dobírat karty, než se dostanete znovu do hry. A to může být přesně ten okamžik, kdy se na vás sesypou soupeři a rozcupují vás na nejmenší kousíčky. Velkým kladem z mého pohledu je, že si hra zachovává určitou taktickou hloubku, kdy musíte počítat s linií výhledu, vyvýšeným terénem, možností úkrytu, rozmístěním nepřátel a tak dále, je to docela dost. A na akce lze reagovat proti akcí, musíte být neustále ve střehu, ale přitom to všechno drží pohromadě bez nějakých zbytečných podpůrných pidipravidílek. Ostatně celý pravidlový rámec by se dal shrnout na těchto dvou přehledových kartách. Tady vidíte, jaké akce mají vaši bojovníci k dispozici a jak jsou rozmístěny na vašich kartách. No a tady vidíte, čím se můžete bránit, jakým útokům. Jednoduché, přehledné a srozumitelné. Velikou pochvalu si ode mě odnáší i zpracování hry. Oboustranný herní plán, kde každá mapa nabídne trochu odlišnou hratelnost. Ilustrace na kartách bojovníků, samotné figurky se zvýrazněnými stíny uložení v krabici. To všechno je podle mě na plný počet bodů. Potěší rozdílnost frakcí ve hře. A pokud budete dobře znát silné a slabé stránky vašich bojovníků, hodně vám to ve hře pomůže. Nehledě na to, že třeba Sline se umí proměnit v zuřivého berserka a vrhnout se bezhlavě do víru bitvy, což je prostě něco, co ve hře chcete vidět, ať už jste na té či oné straně jeho sekery. Má tedy hra nějaká negativa? To určitě. Jednak je to její neflexibilita ohledně počtu hráčů. Ve dvou hra působí prázdně a vytrácí se z ní právě ta ona frenetická akce. No ale ve čtyřech je hra na můj vkus až moc chaotická, což nás nechává na třech hráčích, kde podle mě hra nejvíce vynikne. Další nedostatek je občasné nechtěné nahrávání soupeřům. Bojovníci nemají kdo ví jak velký počet životů. Tu tři, tu čtyři, takže není vůbec žádný problém je zabít v rámci jednoho tahu, když se vám dobře sejdou karty. Nicméně někdy na dobře mířenou střelu nepřítel odpoví úskokem za telegrafní sloup a vy tak ukončíte svůj tah a necháte na plánu napůl rozstříleného nepřítele, na kterém si samozřejmě smlsne nějaký jiný hráč a přidá si jeho hlavu nad svůj vlastní krb. A co z toho, že vy jste do něj před chvílí vysypali celý zásobník, to už vám nikdo nepřizná. No a tak jenom na vás, nakolik vás tohle to bude štvát. Mě to občas trochu štvalo. A to vedlo i k situacím, kdy jsem měl nepřítele na mužce, na ruce nabité karty, ale ne dost na to, abych ho odrovnal, a tak jsem raději nezautočil, abych ho nenačal ostatním. No to je prostě divné. Můžete střílet, ale nechcete, to mi nějak nesedí k tématu. Tohle přece není mírová konference o změnách klimatu. Když se to pohne, má to dostat kulku, tak jaké pak? Já si ještě počkám. Další a tentokrát už poslední mínus je, že hra kolikrát skončí, ještě než vlastně začala. Ono získat 5 bodů není zas takový kumšť a když se to dobře sejde, tak je za půl hodinky vymalováno. A to vás pak zanechá s takovým zvláštně neuspokojivým pocitem. Nicméně samozřejmě není žádný problém hru setupnout znova a třeba to na podruhé bude trochu více výživné. Každopádně Soused Red Helter Skelter, což by se dalo přeložit jako Horem pádem, je solidní rychlá skirmishovka, kde můžete hrát za ikonické komiksové postavy. A jakmile dohrajete, tak si můžete pustit v telce Soused Reda. Každý ví, že pravý soudce Dredd je Karl Urban. No a kdyby vám to nestačilo, tak vydavatelství Krev v Čechách vydalo už 3 svazky sebraných příběhů slavného soudce, který není nic než zákon. A za sebe mohu upřímně říci, že neznám lepšího čtení na dlouhé zimní večery. Něco tak brutálně vyšinutého, originálního a proklatě zábavného jen tak někde nenajdete. Doporučuje 10 z 10 mutantů. Každopádně to už je ode mě všechno. Mějte se krásně, uvidíme se u další recenze a samozřejmě vše dobré do nového roku. Ahoj. I am the law.